Ahoj děta, Mám a já vás vítám u tohoto lehce informačního videa. V tomto videu bych vám chtěl představit naší nově připravenou sérii, která se jmenuje Random Gameplay, zkráceně Random GP. O co vlastně v této sérii půjde? Do této série vlastně budeme dávat všichni taková krátká i dlouhá videa, záleží na tom, co to bude. Ale jde o to, že vlastně jsme hráli do her a všechno jsme natáčeli, takže třeba, nevím, měli jsme tam Battlefielda, to začalo, že vlastně jsme měli jenom tři díly a máme tady ještě další připravený a přemýšleli jsme kam to umístit, protože vytvářet na každý já nevím, třeba dvě, tři videa, nový playlist, nebo to házet do, jedné hromady, to by bylo asi dost problematický, jo, a asi hodně by to zaspamovalo celý náš YouTube, tak jsme si rozhodli, že takovýhle videa budeme dávat do speciálního playlistu, do, do speciální série, který bude právě ten random gameplay, a vlastně Uh, týto, v, této sérii budete moct najít různý žánry, různý prostě náhodný hraní, čehokoliv. A dílka bude taky náhodná od 20 minut, půlhodinová, až pokud i hodinová videa, jo, záleží co to bude, jak se nám to bude líbit. Díly taky nemůžeme nějak extra slíbit, tak budou dlouhý, že buď bude jenom jeden díl, jo, nebo budou třeba tři, čtyři. Pokud to bude víc, tak už bychom na to založili asi nejspíš jakoby nový playlist, novou sérii, jo. A taky si budete moct hlasovat, jestli jako se vám to bude líbit, nebo nebude líbit zrovna ta hra, Po případně potom, když přidáme další díly. Takže doufám, že se vám tady ta série bude líbit, protože jak říkám, bude to pokaží z něčeho jiného, jiný žánr, takže nebude to prostě třeba jenom Minecraft, nebo prostě jenom střílečka. Takže snad si v tom najde svoje každý. Takže uvidíme, jak to bude. Takže tohle to byl takový úvodní pilotní díl. Takže příště se můžete těšit na nový díl série Random Gameplay, takže mějte se pěkně a zatím, ahoj!